Dobrý, natáčím. Takže, dobrý den, já vás vítám u dalšího videa z Block Battles Hero at War. Z druhý video. Ježišmarja, já jsem trošku zapletla do toho. Smějte se. Jasně. Tak. Do toho. Sklapni. Tak. Kde je ten nepřítel? Kde je ten nepřítel? Kde? Já tady je! Sakra! Viděl jsem krávu odjímám! Sakra! Já umírám. Já jsem mrtvej. To stálo, nepobil ten. Proč? Proč to je historický? Ticho. Já jsem zase mrtvý. Ne, ticho už. Ticho. Já radši jinam. Tady není ticho. Já jinam. Tady není ticho. Což já potřebuju. A dobrý. Dobré. To už nikdo neutravuje. Kde seš? Prachy. Moje prachy. Tank. Downhill. Jo, dobře, já. Dobrý. Pojď sem. Jo, dobře, já. Nějaký lagy. O, penízek. Prachy! Protože jsem chtěl vzít prachy, udělám na sebe krák. Cípni. Počkám, až se mi nabije mý krák. Cípníš mi jde. Utíkám. Ten šmejt je na mě moc silný. Počkám, až se mi dobije mý krá. A zaútočím na něj mý krá. Za 3, 2, BOOM! Řekl se BOOM! Cípni! Pojď sem, já si tě chytnu. Pojď sem! Bang! Drouba. Moc blbej na to. Na to, že má takový kybernetický oblek, tak je moc blbej. No možná je on robot. To nevíme. Čauec! Drouba. Utíkám! Počkám, až se mi dobijou životy. Počkám si. Jsou plný. Tak pojď. No, vyhrál jsem. Dobře, já. Ty křídílka. Jak se ty křídílka hezky hejbou, to se mi líbí. Já si kopu do křídel. Proč si do křídel kopu já? To nevím. Jak se to laglo? Nevím proč, ale nějak se to laglo. Botem! Jsou tu dva. Ještě nějaký cikán. Takže ten vypadá hodně cikánský. Černoch. Hnusný zelený černoch. Nějaký tutu slyším. Proč? Tak pojďte na mě. Pojďte umřít. Tak, jste mrtví. Moc daleko to nezbírá tak hodně. Tak jsem čekal, že to... Co to sakra je? Utíkám! Pomoc!
Pomoc, tady se snaží zabít. Cibli! Jo, dobře, ten cikán umřel. Tak to je ten cikán. Utíkám před cikánem. Cikán mě chce zmlátit. Ježiš, vidíte trouba, on sedí úplně bedle. Dobeček. Cibli! Potem, jo, dobré. Ne, on používá tohle. Co to je? Co to je za gulu? Co to je nějaká profesionálně divná gula? Tak vám používá rakety. Proč na mě? Bang! Teď se to laglo. Proč se to laguje? To snažím lagy. To se mi dějou. Ale snažím. Kybertická ruka. Utíkám. Víte co? Sem postavím se mi. Možná na ksích. Tipy. Jo, já jsem je zabil. Sakra. Dobrý. Klíčku! Dva roboti možná. Nebo kyborgové. Já nevím vůbec, co jsou zač. Ale jsou to prostě nějaké obleky nějakého Tonyho Starka nebo co. Možná je to pravda, možná je to lež, možná ani nevím. Rakety! Cípni! Dobře. No, teď jsem chcípnul místo toho já. Ještě jeden život mi zbývá. No tak to nedám. Bang! Troubo. Ne, takovýhle ne. Nekůjte na mě. Na mě pikle. Ale nebudu. 3, 2, 1. Musím to zabít. To doslova. Ne, takový čarymáry. On na mě vystřílá rakety ze své ruky. Ne. Já umřu. No jsem mrtvý. Tak jsem prohrál. Wow. 15 kg a 5krát jsem chcípnul. To se mi nelíbí. Tentokrát si na to vezmu moje rozbítka. Blue Bullet, Candyman, Cyclop, Health, Ice Cube, Phoenix, Red Steel, Sparky, Super Dead, Kapitán a Volcano. No. Tak, to je konec toho videjka. Takže, nashledanou příště.